ukážeme všem, že nejsem mrtvý youtuber a zanecháme tady co nejvíc lajků, co by na to dáme třeba 100 lajků, myslím si, že by to bylo úžasný a dokážeme to, věřím vám všem. Už celý 2 týdny jsem nevydal žádný video, stal se ze mě mrtvý youtuber, nebo alespoň někteří z vás to říkali, jenomže já jsem byl ve svém ukrytu v posteli a přemýšlel jsem nad životem a nad smyslem života a další chvíle duchovna, o kterých přemýšlíte, když zrovna neděláte svoji činnost, kterou máte rádi. Nebo koníček. Hej, chápeme se, určitě v pohodě, všechno. Jo, každopádně jsem zpátky. A 2 týdny je vážně dlouhá doba, alespoň pro mě. A když jsem zrovna natáčel, tak jsem se cítil vážně divně. A zkrátka jsem neměl dělat co se svým volným časem. A tak jsem vážně byl jenom v posteli, anebo se zkrátka procházel venku. Víc jsem jedl, víc jsem chodil do kina a další chvíle věci. Jenomže abyste se dostal k pointě tady toho videa, proč jsem vlastně natáčel videa ty 2 týdny. Důvod je jednoduchý, já už jsem ho zmiňoval v jednom vlogu, ve kterém jsem mluvil o tom, kde vlastně speciál za 9000 odběratelů a další chvíle věci. Říkal jsem tam to, že v posledních dobách mám, to zní jako kdybych tady žil století, v poslední době zažívám nelehký situace v mém životě, nechci si hrát na žádnou chudinku, ale hej, jsem dost citlivý člověk, když to řeknu takhle, ale chci se dostanu do takové fáze, kdy vlastně se cítím vážně špatně a ta nálada zkrátka není na to, abych dělal to, co mě baví. Přestože mě YouTube naplňuje, tohle mě naplňuje to, co právě teďka dělám, to, že to dělám pro někoho, zkrátka ale vím, že když to dělám a nemám náladu, nejenom, že se mi do toho vůbec nechce, což je úplně taky o ničem to video potom, tak zkrátka nemám z toho dobrý pocit vůbec a celkově se mi do toho, když už se do toho nutím, což se mi stalo jako málokrát, ale jo, stalo se mi to už taky někdy, tak zkrátka se cítím ještě na tom hůř, než kdybych nevydal vůbec žádný video. Jsem zpátky, konečně, bože můj, po 2 týdnech, Každopádně jste mi psali nějaké otázky, takže si můžeme zatím na ně podívat. Adame, kdy vyjde nové video? To je pod novým Walking Dead. Ale nový video, právě se na ně koukáš, dneska je čtvrtek, nejspíš. Vy máte čtvrtek, já mám dneska středu, hej, ale tak nejvždycky stihnu ve stejný den natočit a se stříhat a vydat video. Takže vlastně dneska je čtvrtek, dneska vidíš tenhle vlog. V sobotu uvidíš nový PUBG video, který bude speciální, protože je takový malý spoil a tu hru vyhraju. Normálně konečně se mi povedlo vyhrát jednu hru na video. Ne, že bych jakoby nevyhrál normálně, když natáčím. Hej, to se mi stává. Dobře, dlouho se mi to nestalo, dobře. Ale stává se mi to a jsem rád, že se mi to konečně povedlo na videu. A ještě k tomu, když nebudu tady víc spoilovat, uvidíte v sobotu. A v neděli bych chtěl se vydat Walking Dead. Takhle bych chtěl udržet tu aktivitu, jak jsem říkal, aspoň ty 2, občas 3 videa týdně, protože na to jste vlastně do teďka byli zvyklí a udržel jsem to neskutečnou dobu asi 3-4 měsíce, což je na můj vkus fakt hodně, protože vydávat 2 videa týdně, prostě o tom jsem sněl od začátku, co jsem natáčel, protože vím, že zrovna u mě na kanále ta aktivita byla vážně špatná už od začátku a jak jsem říkal, já jsem ty videa natáčel hlavně jenom když mi třeba bavilo, nebo když jsem zrovna měl chuť a náladu, ale hej, prostě jsem rád, že jsem se do toho dostal a měl jsem své tempo, jenomže dobře, teďka ty 2 týdny, jak jsem natáčel, tak jsem přemýšlel o životě, plus ještě škola se do toho přidala, jsem to zapomněl, ještě vlastně, určitě všichni znáte, nebo vy co potom budete na střední, nebo už jste na střední, ročníková práce. A jo, jsem ve druháku a píšu ročníkovou práci, nedělám žádnou maturitní práci nebo něco takového, ale hej. No a ta byla zadaná v září, jenomže Adam si řekl, že to prostě dokáže dát na poslední chvíli. A hádejte, kdy jsem na tom začal dělat, posledních 11 hodin před dodáním termínu, poslední termín prostě, kdy jsem to měl dát. Jo, a já jsem to nedělal. Takže jsem si říkal prostě celých, nevím kolik to bylo měsíců, 6-7 měsíců, možná 7-8, nevím nějak tak, měsíců, 8 to bude. 8 měsíců jsem si říkal, že jo, to zvládnu třeba na poslední týden. Nakonec jsem takhle odkládal furt, až jsem se dostal k poslednímu dnu, když už jsem se na to prostě musel vrhnout. No a jak si mě potom můj spolužák a zároveň kamarád přemluvil k PUBG,
Takže jsem poslední 2 hodiny času, který jsem vlastně mohl strávit na tom, že bych na tom dělal na té ročníkovce, tak jsem strávil tím, že jsem hrál. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak už tady to všechno víte, protože jsem to dával na stories, takže vy jste všichni o krok napřed, takže jestli ještě mě sleduješ na Instagramu, tak zrovna tady dole v popisku videa budeš mít odkaz na Instagram. Facebook používám jenom málo kdy, ale tam už na to jenom, když vydám nějaký video nebo tak. A Twitter nepoužívám. Jdeme se vrhnout na další otázku. Kde jsou videa? Hele, zrovna na jedno koukáš, ale hej, chápu, jak jsem říkal na začátku, teď 2 týdny nevyšly žádný videa. Důvod jsem řekl na začátku, takže to snad chápeš, prostě špatný období, špatná nálada, všechno špatný se sešlo prostě v jednu chvíli, plus škola, plus prostě všechno možný. A já jsem to nezvládnu, no, takže jako tvářím se tady teďka jako hrozně happy a takovýhle, to vždycky na videu se tvářím šťastně, nebo alespoň to tak v tu chvíli cítím, protože teďka prostě dělám to, co mě baví, prostě tady mám před sebou vás a mluvím k vám. Kdy vyjde Life is Strange 4. epizoda a vylosování soutěže o tu sběratelskou edici? Hele, vím, že jsem pár lidem už říkal, že to vydám někdy minulý týden, myslím, že jsem nějak takhle to říkal a sliboval, protože asi tak 14 dnů, necelých 14 dnů dozadu dodělali vlastně českou lokalizaci, kdyby se dalo říct překlad český. A já jsem se na to chtěl vrhnout, už jsem to fakt chtěl se do toho ponořit, chtěl jsem to dotočit, chtěl jsem to prostě udělat, chtěl jsem udělat soutěž, bylo se na ní soutěž, že všechno. Jenomže přesně v tu chvíli nebo den předem všechno se začalo na mě prostě valit a v tu dobu se vlastně stala tady ta moje apokalypsa, zroucení, všechno možný. A proto jsem teď vlastně nevydal ty 2 týdny videa plus to Life is Strange taky. Takže všechno vlastně teďka vyjde tenhle a příští týden. Life is Strange spíš až ten příští týden, ještě uvidím, ale slibuju, že někoho z vás vylosuju a ten si odnese prostě sběratelskou edici Life is Strange. A zároveň se podívám ještě na 3-4 party z té poslední epizody, protože to není zase moc dlouhá, takže všechno zvládneme a bude to v nejbližší době. To vám už teďka pro tentokrát už slibuju. Zároveň, aby to video taky bylo trošku pozitivní, tak bych vám všem chtěl poděkovat za neskutečnou aktivitu, kterou mi dáváte u posledních videí. Vím, že teď vlastně, jak jsem nevydal ty 2 týdny video, tak jsem si všiml toho, jak to komentujete, jak to prostě sledujete, jak to sdílíte, všechno. A je neuvěřitelný, že jste mě prostě nenechali na holíčkách, myslím, že se tam takhle říká. A že mě prostě furt sledujete a že jste mě prostě třeba nevyhodili do koše a už mě prostě nebudete nikde sledovat. Je to od vás skvělý a díky moc za to, co pro mě děláte a díky. Jste všichni skvělý a já si myslím, že bych to tady mohl ukončit, takže hej, v sobotu se uvidíme u PUBG videa. V sobotu nebo v neděli možná to prohodím, že první video Walking Dead ještě uvidím. Každopádně o víkendu vyjde další video, další 2 videa, takže se rozhodně máme na co těšit, jak já, tak vy. Každopádně budu moc rád za všechny lajky, ukážeme všem, že nejsem mrtvý youtuber a zanecháme tady co nejvíc lajku, co by na to, dáme třeba 100 lajků, myslím si, že by to bylo úžasný a dokážeme to, věřím vám všem. Zároveň budu rád za všechny komentáře, které mi napíšete dolů pod tadyto video, nebo pod jakýkoliv video. A jestli mě ještě neznáš a chceš mě znát a chceš sledovat moje videa, tak rozhodně zanech odběr a pokud ještě nemáš, tak si tady někde dole označ zvoneček, který ti ukáže upozornění pokaždé, co vydám nějaký nový video. Dobře, to už by bylo vážně všechno, takže já doufám, že se s tebou, kámo, brácho, nebo segra, něco, nevím, něco jsem tam říkal k tomu, segra, sestře, ježiš, já už se v tom vážně ztrácím, každopádně uvidíme si u dalších videí, ale mezi tím.